jen. A co pak si to tady na nás vymysleli? Ani náhodou. Já si poradím. Tak to vypadá, když je někdo debil. Dneska ty pády jsou věc celku normální. Jak je vidět na videích různých jiných soudruhů. Ty vole, co to bylo za amatéřinu. No. Ale dobrý, no tak. Tak krev snad nepoteče. Jen. Prosím. To asi není ideálně na Naopak. Dneska mají o mě všichni obavy. Takže nechám mluvit asi dneska lidi. A já budu mlčet. Jsou věci. No a jinak teda samozřejmě je hezky venku. Už teda hodně podzimní atmosféra. Včerejška na dnešek nám trošku přimrzlo, tak myslím si, že houbařská sezóna skončila. No a já sedím na KTMku, kterýmu jsem udělal malou údržbu. Dotáhl jsem všechny šrouby momentovým klíčem. Stříknul jsem, kam bylo potřeba nějaký mazivo. A cílem mělo být omezení vrzání, no tak uvidíme. Takže Brdy, Obecnice a KTMko. Já vyrážím směr Hřebeny. Podívám se dneska kolem Kloboučku zase a uvidíme, jak to dopadne. Mám trošku dneska slabší kameru, protože jsem počítal s tím, že budu dělat servis, ne že budu jezdit, takže jsem si nevzal DJI 4, mám tady DJI 2, tak snad se to na těch videích negativně nepodepíše. A s tím teda souvisí, že je to všecko braný z mikrofonu, který je v té kameře. Nemám externí mikrofon, takže za zvuk se taky omlouvám. Ale třeba zjistíme, že to je lepší
z mnohem dražšího, výkonnějšího modelu. Jako bych tušil, že budou pády dneska, tak jsem si vzal chrániče na lokty, no a padnul jsem přímo na levej loket, takže chránič zafungoval, jak má. Koukal jsem i na páteřák, respektive na krunýř, ale to už se nezdálo jako pro dnešek fakt přehránka, takže aspoň tak, no, na kolenou nemám nic. Kromě teda cyklokalhot zateplených, takže a snad se to už obejde bez dalších pádů. Jo, a nasadil jsem zadní blatník, aby nebylo tak hrozný to zaflákání blátem. No, zadní brzda se říká o vzdušnění. Asi to pošlu celý do servisu. Je po sezóně hlavní, tak by tam nemuseli mít úplně narváno. Zase teďko budou dělat lyže. No tak ten zadek vůbec jako. Jo, tak tohle je moje zadní brzda. Se jako nechá přesvědčit po chvíli, že by měla. Předek dobrý, ale zadek je úplně v prdeli. Takže já jsem to měl dneska na řídítkách chvíli, jak jsem se v tom hrabal a prostě ten vzduch se dostal kam neměl, jo. No tak jako, ne, že bych chtěl nějak extrémně brzdit zadní, ale tohle je moc, jako. Žádný velký rozjíždění nebude a hezky na pohodu. Vidíte to, ty vole? Kretény. Ty vole, abych to normálně přehlíd. Tu závodu, vole. Normálně bych to přehlíd a nebyl bych jedinej. Jak tak na to koukám, jak to je prohejbaný. Jako, tohle je výborný, ty vole. Hezky podzim, pěkně, je hovno vidět večer. A dáme tady závody, ty vole, těm cyklistům, vole. Geniální. Normálně jsem ji neviděl, jo. Se vás to zajímá. Viděl jsem ji fakt na poslední chvíli. Lidi, dávejte bacha na sebe, jo. No, tohle je takový vlastně poděkování všem houbařům v autech, co si potřebují zajet až doprostřed lesa a zaparkovat nejlépe přímo ty houby. Protože ty závody tady opravdu nejsou kvůli cyklistům. Jsou tady přesně kvůli lidem, co do toho lesa prostě potřebují zajet. Tak zase Třemošná. I to sem prostě nějak táhne.
když na té druhé straně to mám prostě proježděný, jo, tak... Tak couvej, holka. Nechce se ti, chce se ti jenom dopředu, viď? No jo, je pokroková. Zpátkyni krok. Aby se mi to zadní brzda možná i hodila, kdyby fungovala dílem za chvilku. Tak bude fungovat, nebude? Tady to je takový kamenitý trošku. Poněkud. Tady je klacíčku, to je libovka, to mají řetězy rádi, jo. Tak, zadní brzda to nevzdala. Když se tvářila,
ze začátku trošku srabácký. To pak srdnatě se mnou ustála, nenechala mě ve štychu, taky to je fajn. Jen, to je dobře, že tady máme aspoň ty pejskaře trošku vychovanější. Mám v okolí Hluboše a dominikánních pasek. Tam teda je to takovej, ty vole, docela punk pejskařský. Ahoj. Jo, takhle mi tu žijem. Ty vole, Kája. Buzika. Krásy. Se sjíždějí ze široka zdaleka, tyjo. Na tu slávu. No a já bych mohl sice jít vystřelit růži mojí paní, ale nechám to asi, až budu bez kola někdy. Takže dneska jsem si dal jenom kratší výlet, ale i tak jsem se to užil. Takže se mějte hezky a někdy příště. Čau.